běžel. Až potom si dáme finále, tak postoupí ti nejlepší z těch, co jsme právě teď viděli, a možná i ten, kterého uvidíme za malou chviličku. Rozhodčí, jste připravený? Tak, poslední z Tomášů. Už je taky ready. Poslední kvalifikace. Dámy a pánové, Jindřich Polívka. Jindro, to je takový tip, jinak bys dostal major reduction.